make the ground shake. Čau lidi, dneska jsme tu u Game of Scoot, já jsem Honza a tady se mnou můj kamarád Kuba. A budeme hrát 1v2, co znamená jeden pokus na zadání, dva na odětí, ale je to Game of Flat. Kámen, nůžky, papír, teď. Ty Kuba začíná. Takže já zadám bar spin a pak to dáme. Ok, to dáš. Zadávám nějaký cheat tricky prostě. Teď zrovna prší a myslím, že dneska první jde na kolobce, protože na to nepasí zóna. Takže bar a 1-8-1-8. Pojď se dodáš. Teda ty nemůžeš zadávat, ty teď odjíždíš. No tak. Jo, ok. Musíš zajet bar 1-8-1-8. Tak pojď. Pojď to dáš. Pojď, no. Ten pokus? Tak pojď, teď už to dáš. PS. Zadám 3-6. Tak pojď. Tak já zadávám healby. Já se nám vyp do change foodu. No, bylo to šmělo, takže ještě jednou. Já jsem SC a zadávám to web do crossfoodu a z crossfoodu to web. No tak já zadám Havke bar, 3-6, bar, Havke bar. Tak já zadám 3-6 a to web. OK. Já se dám. Takže na půl hodiny točím. Ne. Takže já jsem s a zadám zase hodiny, taky rozmanoval do X-Ridu. Začít to.
zadávám to vyb do crossfoodu. A my jsme se rozhodli, že budeme hrát Game of Pick, protože Game of Scoot je strašně dlouhý a my bychom to asi nedohráli jen tak. Že budeme hrát Game of Pick. A zadám zase, už na posled, půl hodiny. Panu, taký, máš manuál, takhle otočku, jo? Tak já zadám VIP do crossfoodu. No to šmelo, takže ještě jednou. Jo, nikdy. Takže ještě Lasty Creepy naposled. Jo, dáváš. Tak já zadávám Downside Whip. Okej. Takže já zadávám z crossfoodu Telvip. No, takže já zadám takovou úplně easy serku, což dá asi kuba chycenej bar, bez duchu takhle, jakože takhle. A pak chycenej Telvip, jakože takhle. To bylo šmelo, takže ještě jednou. Já nevím. Ne, ještě že já zadám. Co je mátky? Takže já zadám Hero Boy. Takže já zadám naposled celý bar, celý věk. Naposled. Tady dál šmelo, takže ještě jednou. Takže já zadám z crossfoodu barce. Je, on za mě rozesmál, takže jedu ještě jednou. Switch heal.
crossfoodu bar. OK. Josef smál, takže ještě jednou. Takže já zadám. Hopke bar. Basket. Hopke bar. Ještě jednou. To natáčím. Tak řekni, že jo. Pokus? Ne, to bylo šmelo, tak pojď. To si jaký pik. Jednou, poslední pokus je až pik. Dohrát, takže to ne, jsme to nedohráli, je to vyrovnaný.